21. století. Dobrý večer, vítám všechny posluchače Rádia Aplaus u dalšího dílu pořadu 21. U mikrofonu vás vítá Ilona Včalová a náš dnešní díl bude zaměřený na astronomii. Povíme si, co všechno je možné sledovat na nebi a také se zeptáme na radu odborníků, kam se vypravit, kde co bude k vidění během celého roku 2020. Se mnou ve studiu jsou teď propojeni přes Skype moji vážení hosté a těmi hosty jsou redaktorka časopisu 21. století Dagmar Garciová. Dobrý večer. Dobrý večer. A také ve studiu zdravím astronoma a astrofotografa Zdeňka Bardona, který se s námi propojil až z Hradce Králové, nebo vlastně vy nejste přímo v Hradci Králové. Dobrý večer, pane Bardone, a teď už vás nechám vysvětlit, odkud vlastně jste se k nám připojil. Dobrý večer všem. Já úplně z Hradce nepocházím, já pocházím z malé vesničky Rasošky, což je mezi Hradcem Králové a Jaroměří. Bohužel tady to není úplně teda země zaslíbená astronomům díky světelnému znečištění, který produkuje hlavně teda Hradec Králové, který je na jihu. No a my se k tomu světelnému znečištění dostaneme v průběhu vysílání, ale ještě než se ponoříme do toho tématu těch astronomických úkazů, o kterých především budeme mluvit, tak bych ráda dala slovo paní redaktorce Dagmar Garciové, aby nám představila dubnové vydání časopisu 21. století, protože naše vysílání vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století a vycházíme vždy tradičně z tématu měsíce a právě tím tématem byly astronomické úkazy. Takže teď poprosím paní redaktorku, co vlastně nového přináší toto číslo časopisu a jak vlastně jste vybrala téma. Tak čtenáři našeho časopisu se v dubnovém čísle mohou začíst do speciálu, který je věnován tentokrát výročí 80 let od masakru v Katyni. Dále bych doporučila například rozhovor s českým biologem Romanem Pavelou. Zajímavý je také článek, který pojednává o syndromu vlastního pivovaru, nebo další články, jmenovitě Austrálie v plamenech, Nekonečná šňůra hrůzy nebo Kosmické srdce Evropy. Zaujalo mě to vlastní pivovar, to je taková podivnost. Můžete trošku k tomu přidat jednou větičkou? Tak to je vlastně ten syndrom vlastního pivovaru, to je, že... To není o tom, že si představíte vlastní pivovar. Ne, to je o kvasinkách, který sídlí v našem břiše. Který nám v našem biomu, v našem vnitřku vyrábí to pivo. Tak pojďme dál, proč jste si vybrala to téma astronomie? Čím vás zaujalo? No, tak vesmír patří mezi témata, kterým se v našem časopise věnujeme pravidelně a mně přišlo zajímavé nastínit našim čtenářům to, na co se mohou během letošního roku těšit. No a vás osobně vláká něco přímo na té astronomii? No, určitě to tajemno, který je s tím spojený. Že vyjdete ven a díváte se na hvězdy. No, jako dítě jsem navštěvovala různé hvězdárny v rámci povinných školních exkurzí. To mi přišlo zajímavé, ale upřímně jsem se tomu více do hloubky nevěnovala. Tak a proto jsme pozvali pana Zdeňka Bardona, odborníka na astronomii, i když, jak sám říká, jenom amatérský astronom, ale vy jste především astrofotograf, pane Bardone. Ano, to je pravda. Musím říct, že ještě pár oběhů země kolem slunce a oslavím 50 let pozorování vesmíru, protože já začal ve svých 12, takže já jsem skutečně amatérský astronom a mojí vášní je stavba různých přístrojů. Já jsem se k tomu prokousal dokonce i ve své profesi, kdy robotizuju velké observatoře po světě, jako nemyslím, to myslím profesionální. A podkladem pro to byla moje miniaturní observatoř, kterou jsem s úsměvem nazval, že mám rád vtip, Bačkorová astronomie. To je Bačkorová astronomie člověk, tedy já,
který v pohodlí svého obýváku a v Bačkorách řídí svoji observatoř na dálku. Toliko technicus terminus. Ano, a já na vás prozradím, že vy jste i vydal knihu, která se jmenuje Bačkorový astronom. Ano, minulý rok na podzim jsme ji pokřtili, ona byla teda beznadějně rozebrána, ačkoliv navzdory teda mému pesimistickému odhadu, že je budu pálit na zahradě jako za Jana Žižky, tak se tak nestalo, byly rozebrány úplně do posledního kusu. A musím říct takovou trošku jako legraci, že i když teda v této době je to dost, že ta doba je taková trošku ponurá, že teda díky koronaviru mám hotovou skoro druhý díl, protože tak, jsem domácí. Přesně tak, aspoň něco pozitivního a jsem ráda, že vlastně se zabýváme tématem, které není přímo spojeno s tím koronavirem, ale já se budu i na to ptát, jak vás to ovlivnilo a jak vlastně to ovlivní astronomii do budoucna. Takže posloucháte 21, posloucháte Radio Astro. 21. Pořad, který vysíláme každý čtvrtek a každou sobotu vždy od 21 hodin, tak už i z toho důvodu se jmenuje náš pořad 21, ale jak už mnozí z vás, drazí posluchači, víte, tak je to hlavně kvůli tomu, že spolupracujeme s časopisem 21. století a dnes ve studiu časopis reprezentuje redaktorka Dagmar Garciová, my jsme propojeni přes Skype a mluvíme dnes o astronomii a astronomických úkazech. A abychom mohli o těchto úkazech mluvit odborně, tak jsem do pořadu pozvala jako hosta pana Zdeňka Bardona, který sice není profesionálním astronomem, ale celý život se té astronomii věnuje, takže proč vlastně, pane Bardone, jste si nezvolil profesionální dráhu astronoma? To je zajímavá otázka. Ano, nezvolil, protože profesionální astronomie se obávám, doufám, že se to neurazí. Mně připadá, že není tak zábavná jako ta moje. Ta moje je totiž radost. Takže nikdo mě neúkoluje, nikdo ode mě neočekává výsledky, nemusím nikde vyplňovat nějak hromady papíru, protože astronomie jako tak profesionální je práce jako každá druhá samozřejmě. Pro mě astronomie je ventil. Jako ventil vyčistit si hlavu pod oblohou a udělat si radost. To je asi hlavní cíl. Musím říct, že teda, když já patřím do jakého toho šuplíku techniků, tak i když jsem si postavil tu robotickou observatoř, tak jsem záhy zjistil, že sice mám ráno nafocené snímky, ale připravil jsem se o jednu důležitou věc. Právě o ten zážitek. Takže jsem se zase vrátil zpátky na začátek. A teď už jezdím pod oblohou, no tak moc to fotit pořádně nejde, takže musím jezdit někam do tmy a jezdím si dát si radost. Ta astronomická turistika, to si myslím, že je velmi zajímavé téma, ale já bych spíš teďka se zeptala paní redaktorky, vy jste do toho článku vybrala astronomické úkazy a jak to prohlížím v těch stránkách, tak vlastně ke každému měsíci něco, tak jak se to vlastně pojala? Já jsem hlavní téma se rozhodla rozdělit podle měsíců a jednotlivých úkazů, které se v nich odehrávají. Ponejvíce jsem se tedy zaměřovala na meteorické roje, kde jsem se věnovala těm nejaktivnějším, jako jsou například Kvadrantidy, Liridy nebo Perseidy, Orionidy a další. Ale zaměřila jsem se i na jiné zajímavé jevy, které nás čekají, jako například hluboké prstencové zatmění slunce, které bude viditelné v měsíci červen, anebo na konjunkci Jupiteru a Saturnu, která se odehraje 21. prosince a která je označována za úkaz staletí.
Dále jsem se v tématu také věnovala důležitým vesmírným misím, ke kterým v letošním roce dojde, a také jsem to tam rozdělila. Cesty do vesmíru a ty mise, to si taky necháme na pozdější čas, ale mě by teď zajímalo, jaký podle vás by byl nejzajímavější ten astronomický úkaz letošního roku, kdybyste mohla, paní redaktorko, vybrat. A ještě mám dotaz, jaký třeba jste zažila nejzajímavější astronomický úkaz ve vašem životě? Tak zajímavé mi připadají právě ty meteorické roje, protože to je vlastně takový ohňostroj ve vesmíru a jsou i dobře pozorovatelné právě. A nějaký zážitek ze života, protože já mám pro vás připravenou anketu, kterou jsem udělala mezi redaktory Rádia Applaus o tom, jaký astronomický úkaz na ně udělal největší dojem. Tak je něco, co byste vyzvedla vy, paní redaktorko, jako něco, co vás zaujalo? Nebo jezdíte někde, nebo jste byla na nějaké observatoři, kde byste měla možnost vidět něco zajímavého? No právě, že hodně v tom dětství a už si přesně nevybavím, co přesně to bylo. Dobře, tak to nechme a pojďme si pustit tu anketu mezi redaktory Rádia Applaus. Co se týče astronomických úkazů, osobně já neviděla žádný, protože nikdy jsem nepozorovala hvězdy až tak moc. Pokud se mezi astronomické vypočítá i zatmění slunce, tak to si určitě pamatuju. Byl to pro mě veliký zážitek dívat se krýlemi z kinofilmu nebo z fotofilmu na to slunce. No a neoslepl jsem, takže brýle z kinofilmu jako splnili svůj účel. Takový největší dojem na mě udělalo zatmění slunce, tady bylo v době, kdy jsem ještě studovala na gymnáziu. U mě jednoznačně vyhrávají Perseidy, protože takový astronomický úkaz nemůžeme vidět denodenně a je to moc krásný, jak ty hvězdy padají. Pak to jsou viditelné planety na obloze, nebo když je můžeme vidět astronomickým dalekohledem, například Jupiter. Maminka dělala ve hvězdárně, tak jsem chodila pozorovat. Já mám ráda meteorické roje. Jednou noc jsem zahlídla víc než 12 meteorů například. To byla nádhera. Co by na mě určitě udělalo dojem, tak to je Aurora Borealis, čiže polární záře. Tu jsem na vlastní oči neviděla. Ale taky jen pozorování měsíce dalekohledem, taky příjemná věc, jak vidíš ty krátery nebo planety. Pane Bardone, tak teď jste slyšel, co zaujalo naše redaktory a mezi těmi úkazy se kolegyně zmiňovala o polární záři. Je polární záře také astronomickým úkazem? Jako jak se to definuje? Já myslím, že to je spíše atmosférický úkaz, ale samozřejmě pochází z vesmíru, protože za to může sluneční vítr. To jsou nabité částice, které vyvrhuje slunce a které dopadají na magnetické póly, kde se ve vysokých vrstvách rozsvítí. A pak je to teda nádherná podívaná, já to viděl jednou v životě. Je to jako záclony, které tančí na obloze, mají zelenou nebo červenou barvu. Je to opravdu úžasné divadlo. A co je na tom nejzajímavější, není u toho zvuk. Takže to člověka asi trefí nejvíc, protože kouká na oblohu a očekává zvuk. Prostě automaticky nějaký. Jako když praská oheň, vidíte oheň a praská dřevo, že jo? Ale tady je ticho, teda pokud jste ve městě. A vidíte takový ty opravdu taneční kreace na obloze, je to fantastický. Tak to je úžasný zážitek. My se k těm astronomickým úkazům ještě znova vrátíme. Pokud naši posluchači máte k našemu pořadu 21 nějaké dotazy a náměty, tak nám je určitě posílejte na e-mailovou adresu studio@radioaplaus.com. Nezapomeňte, že aplaus máme s dvěma P. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte 21, posloucháte pořad, který vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století. U mikrofonu je Ilona Včelová a mými hosty v pořadu jsou redaktorka časopisu
21. století Dagmar Garciová a také naším vzácným hostem je pan Zdeněk Bardon, astronom a astrofotograf. A mluvíme o astronomických úkazech a my jsme v předchozím vstupu mluvili o článku, který napsala paní redaktorka a ona v něm vyjmenovala všechny měsíce a ke každému měsíci stáhla nějaký zajímavý astronomický úkaz. Ale já jsem si všimla, že vynechala květen. Pane Bardone, je to tak, že v květnu nebudou žádné astronomické úkazy, respektive žádné významné astronomické úkazy? No, ono se na obloze děje stále něco, samozřejmě každý den, každou minutu. V tom květnu je otázka, co se tím myslí významné, jako samozřejmě z pohledu člověka neozbrojeným okem, tak nic významného se dít nebude. Nicméně měsíc květen je ideální příležitostí se podívat nebo vyfotografovat si mléčnou dráhu. A to z toho prostého důvodu, protože v noci už bývá relativně teplo a hlavně je to ještě čas, kdy to sluníčko je pod horizontem hlouběji a ty noci jsou relativně tmavé, protože pak v červnu nastává astronomický soumrak a protože to slunce už se nedostává hlouběji než 18 stupňů pod obzor a ta noc je světlá. Na rozdíl od prosincové třeba z druhé strany, jsou ten jas ty oblohy je samozřejmě světlejší. Takže je to ideální příležitostí vypravit se pod oblohu, zvláště v druhé polovině noci, a podívat se, anebo si vyfotit z nějakého tmavého místa mléčnou dráhu. To je moje doporučení. Ale já se ještě zeptám, tak jaké byly zajímavé nebo nejzajímavější astronomické úkazy až doteď? Máme duben, takže za tu poslední zimu, a co byste zmínili jako nejzajímavější úkazy? Já jsem v měsíci listopadu minulého roku byl na observatoři La Silla 2 týdny, takže já jsem nadopovaný zážitky jako poměrně relativně hodně. Bohužel teda my jsme všichni odkázáni na počasí v Čechách, takže počasí nám zhatilo fotografování meteorického roje Kvadratidy, který bylo v lednu, to aspoň tady od nás to nešlo. Pak teda byla v únoru mimořádná příležitost vidět Merkur. Dokonce v některých kruzích se tvrdí, že významný astronom Koperník nikdy tuhle planetu očima neviděl. To můžeme vidět, samozřejmě můžeme najít. A ona je velmi nízko nad obzorem, protože je blízko slunce, takže těsně po západu slunce, ale tuhle tu šanci už jsme propásli. Ale ona se samozřejmě zase zopakuje po nějakém čase. A teď v tom březen, duben, tak vlastně v dubnu byla hezky pozorovatelná Venuše, která se nacházela u otevřené hvězdokupy, která se jmenuje Sedm sester, Kuřátka a nebo Plejády. To je jedno a to samé. Ještě vlastně dneska, když se budeme podívat, tak ta Venuše už je sice podstatně dál, protože to vyvrcholení bylo vlastně minulý pátek. To byl ten ideální čas, kdy byla úplně přesně v těch hvězdokupě. Ale ještě dneska je to vidět krásně očima, ale už je samozřejmě dál. Takže to, pokud je jasno, tak se můžou všichni podívat pod nebe. No a v úterý bylo večer takzvaný superměsíc, to znamená měsíc, který je nejblíž zeměkouli, byl vzdálen 351 tisíc kilometrů od země, byl jasný, velký, bylo jasno, vše nám počasí přálo, takže jako normálně průměr toho měsíce očima je samozřejmě větší, ale nedá se úplně jako očima to odhadnout, jestli je to tak velký rozdíl proti normálnímu, v uvozovkách normálnímu úplňku, je jenom o 13% pro jeho průměr větší, takže fotograficky. Nicméně, pokud se na ně budete dívat dalekohledem v úplňku, tak neuvidíte žádné detaily, je to jenom kolečko, který svítí, protože je nasvětleno na plochu a nejsou tam vidět žádné krátery. Mimochodem ideální čas na pozorování měsíce je těsně před první čtvrtí, kdy jsou vidět ty detaily, krátery a tak. Mě by zajímalo, ano, je to viditelné teda bez vybavení, nebo k některým těmto úkazům už potřebujete observatoř, dalekohled, nějaké speciální vybavení. No a dostáváme se k problému, že jsme v době koronavirové, musíme se vlastně teď zaměřit na to, co je vidět v rámci České republiky a ještě ani to cestování není tak úplně rozvolněné a do zahraničí se nedá, tak co byste doporučil teď astronomům nebo nadšencům do astronomie,
na co se mají zaměřit v rámci těch omezených možností? Ono je samozřejmě problém v Čechách nejenom s počasím, ale hlavně se světelným znečištěním. To je náš největší nepřítel. Takže to je, teď doufejme, že bude moct někam člověk vypravit jako v rámci České republiky. Nejtmavší místo v Čechách je Šumava, bezesporu. To je taková poslední asi skutečně tmavé místo. Tomu napomáhá i to, že ta německá strana Šumavy ta taky není příliš mnoho obydlená. Myslím, bavíme se o velkých městech. Takže já jsem astronom, astrofotograf, já do dalekohledu nekoukám, já většinou fotím, nebo 99%, málo kdy se podívám do dalekohledu. Takže když je měsíc, a ideální, nejkrásnější pohled na měsíc je, když je uzonký srpeček a je vidět takzvaný popelavý svit, je vidět tento kolečko, jako vlastně, kdy je takový jako stříbrný. To je ideální čas se tam podívat, ale je potřeba se podívat aspoň nějakým dalekohledem. Nemusí to být žádný super zařízení, aspoň nějaký minimální, třeba i triedr na to postačí. Takže to je taková ideální věc. Kdo se má šanci dostat k někomu, kdo má větší dalekohled, tak jsou samozřejmě planety Jupiter a Saturn, to jsou úžasné planety, protože Saturn má prstenec, ten se naklápí, je to vidět v relativně malém dalekohledu, kdy to už viděl Galileo Galilei, takže to je skutečná nádhera a to je tak jako z těch věcí, které asi se dají vidět někde z míst, kde není úplná tma, asi všechno, ale pokud se člověk dostane skutečně někam do tmy a má šanci aspoň ten triedr, tak pohled na Mléčnou dráhu samozřejmě, ta je plná mlhovin, hvězdokup, že jo, galaxie v Andromedě, ta je viditelná na Šumavě teda, na Šumavě, očima, tady ne teda, ale v triedru je krásně viditelná. Tak to říká Zdeněk, pardon, já vás už přeruším, protože přesuneme se na další téma, už za chviličku poslouchejte Rádio Aplaus, poslouchejte 21. Jedna dvacítka. 21. století. Zdeněk Bardon a Dagmar Garciová. Zdeněk Bardon, astronom, Dagmar Garciová, redaktorka časopisu 21. století. Oba jsou hosty dnešního vysílání 21. pořadu, který je vědecko-populární, populárně vědecký a dnes jsme se zaměřili na astronomii a astronomické úkazy. Pan Zdeněk Bardon tady mluvil o možnostech vidět hvězdy, planety, Mléčnou dráhu a mluvili jsme o tom, kam za těmi astronomickými úkazy přesně jmenoval jste Šumavu, protože jinde města způsobují ten světelný smog. Teď se chci zeptat, vysíláme v době koronavirové a omezily se lety letadel, omezila se výroba, zlepšilo to podmínky k pozorování hvězd? Já jsem ještě zapomněl na jednu věc, že možná velkou atrakcí letošního roku bude kometa, kometa Atlas. Ona teď je někde v souhvězdí žirafy, je viditelná jenom dalekohledem a má zjasňovat, ono teda těch prognóz, já už jsem slyšel tolik, že nevím, jestli to vyjde, doufejme, že jo. Ale pokud to tak bude, tak bychom měli šanci vidět očima i kometu. To souvisí s tou vaší otázkou, protože ano, letadla nelítají, to je vidět na nebi, tam provoz je minimální. Bohužel náš problém ani tak netkví ve smogu, jako v kouři, které to tak řeknu, a v prachu, ale ve světle, které svítí samozřejmě na druhou stranu. K tomu mám takovou historku, že jsem byl jednou v Mnichově v Německu, tam je observatoř v prostředku města. To je milionové město, že jo. Vyjel jsem nahoru do patra a postavil jsem se na tu střechu a já viděl Mléčnou dráhu očima. Tak jsem se ptal těch lidí, jako jak to je, a oni říkali, no tady jsou světla, které svítějí na zem. To jak prosté, to je jenom jednoduchý. Takže to nejde o to zhasnout, jde o to svítit dolů.
Nebyla by nějaká možnost spolupracovat třeba s energetickými závody nebo s výrobci osvětlení ulic, aby se i tohle vzalo v potaz a vlastně ta výroba se rozvíjela do budoucnosti toho osvětlení města takovým způsobem, abychom si opravdu svítili pod nohy a na sebe a ne do nebe? To je otázka především toho architekta a těch projektů, projektantů, kteří projektují podobné věci, aby prostě vzali v úvahu, že se tam mají dát světla ne koule, takový ty, jak známe, jak svítí úplně všude, ale prostě věc, která svítí skutečně jenom dolů. Ono to je téma velmi frekventovaný, teď samozřejmě ustoupilo úplně jiným věcem, ale myslím si, že se k tomu zase někdy dostaneme, protože nejde jenom o astronomii, jde taky samozřejmě o zvířata, že jo? Protože jako byly doby tady třeba v Rasuškách, kdy jsem se chtěl jít v noci, o půlnoci na zahradu, tak jsem musel mít baterku, aby se svítil. Teď ji nepotřebuju, protože prostě vidím si pod nohy zcela a nesvítím, jo. Takže to je tak prostě neuvěřitelným způsobem se to změnilo. A pomohlo by čistě teoreticky zrušení třeba světelných reklam? Já nenávidím světelné reklamy a billboardy, které mají reflektory a svítí se takhle ze spoda. Ty jsou vidět na dálnici, jede z Prahy do Hradce, tam jich je přehršel a všechny svítějí ze spoda nahoru. Že? To je jako kdyby byli nasvětlený nějak normálně, já chápu, že to je biznis, ale byli nasvěcený obráceně nebo nějakým jiným způsobem, tak to asi úplně vadit nebude, ale ty reflektory, který, když to řeknu lidově, šajnujou do nebe, no tak to je těžký, že? To je špatně. No. Pojďme se ještě vrátit k tomu vašemu zájmu fotografování. Jak se vlastně fotografuje vesmír? Jaké vybavení vy potřebujete k tomu fotografování těch vašich krásných snímků měsíce a planet a těch hvězdokup a mléčné dráhy? Paní redaktorka, já vám musím ubezpečit, že já už jsem regulární blázen. Ne teda ve smyslu hospitalizace, ale já už jako hledám blechy úplně ve všem, takže můj příklad není úplně ideální. Ale já jsem zároveň teda jako zakladatel i prestižní soutěže Česká astrofotografie měsíce, která oslaví letos 15 let a naším cílem je inspirace. Takže to znamená, všichni jsme nějak začínali. Začínali jsme se zařízením, které jsou jednoduché, levné, které se dají koupit. Nemusíte mít super techniku. Já na vás prozradím, já vás přeruším. Vy, když jste začínal, tak jste sebral babičce brýle a sestavil jste si první dalekohled, jak jsem vyčetla. No. Ano, už ani výprasky nedokázal vrátit zpátky, ale hobby zůstalo. To je moje otřepaná věta. Vaše posedlost a váš zájem, ale vaše fotografie jsou opravdu naprosto výjimečné a dostaly se už do různých světových časopisů. Kam všude pronikly vaše fotografie? Moje fotografie obletěly celý svět od Nového Zélandu, Austrálie, australská televize, Japonci, Spojené státy, Evropa, NASA, Evropská jižní observatoř. Tak já jsem taky mimo jiné fotoambasadorem Evropské jižní observatoře a tak dále, a tak dále. Prostě skoro všude. No. To se podařilo. Ale vraťme se k tomu, jako k tomu je cesta samozřejmě trnitá, to člověk musí asi obětovat hromadu času, ne asi určitě, a hlavně mít obří trpělivost. To je základní záležitost. To je víc než to vybavení. Prostě mít trpělivost. Když jsem to nevyfotil, dneska vyfotím to zítra, a když ne zítra, tak za týden. Prostě ta umíněnost a posedlost v tom musí být a výsledky se dostavějí. Takže pokud někdo poslouchá, chtěl by si to zkusit, jako není žádný problém, když nacvaká na internet moje jméno, tak jsem u jednoho fotografického shopu dělal miniseriál, takže tam si může přečíst, jak jednoduše na to jít si vyfotografovat tu svoji fotku. Já se vás ještě příště, ale už v dalším vstupu zeptám, jaké máte plány a jaké máte jako astronom a astrofotograf sny a představy, jak se bude vyvíjet ta astrofotografie do budoucnosti, ale to už v dalším vstupu.
21. století. Posloucháte 21. a dnešním hostem pořadu je Zdeněk Bardon a redaktorka Dagmar Garciová. A naším tématem, které probíráme, je astronomie a také astronomické úkazy. A můžeme si také zmínit i vesmírný výzkum. Ale než o něm budeme mluvit, já bych se ještě vrátila k předchozímu a chtěla bych se pana Zdeňka Bardona zeptat, jestli v rámci toho pozorování těch astronomických úkazů, jestli jste viděl něco naprosto výjimečného a potom, jestli máte nějaký sen něco vidět, něco, co jste zatím ještě neviděl. Moje žena by vám na to odpověděla, že snů vám tolik, že bych dokázal s tím naplnit Českou republiku. Takže to, ale vraťme se zpátky. Vždycky jsem si myslel, že největší zážitek je vidět zatmění slunce, jako totální zatmění slunce, kdy ten měsíc překryje sluníčko a rozleje se korona, teď je chladno, ptáci přestanou zpívat. Je to fakt zážitek na 2 minuty, ale stojí to za to to vidět. Je to famózní. Tak jsem si myslel, že to je vrchol všech vrcholů. Nicméně, jak jsem byl v listopadu na observatoři La Silla, tak hlavním cílem bylo teda fotografování hvězd a tak dále, protože jsem byl na fotografickém výletu, když to tak můžu říct, a chtěl jsem si to užít. Ovšem, fotil jsem měsíc v konjunkci s planetou Venuší a Jupiterem, jak se opomalinku potápí do oparu nad Tichým oceánem a z té observatoře samozřejmě, když v tu chvíli se na nebi, a ten tu snímek nemám, ale ten zážitek mě asi bude hledat už celý život v hlavě, se za mnou rozsvítilo světlo a já myslel, že někdo na mě posvítil halogenovým světlem, že na observatoři se nesmí svítit jako světlama, myslím, automobilovýma. A otočil jsem se a na nebi zářil meteor. Ale naprosto famózní meteor. Když to přirovnám, tak Venuše má jasnost -4 magnitudy. To je astronomická jednotka označující jasnost. Měsíc má -12,5 a slunce má -27. Ten meteor měl -20. Ta noc se změnila v den a já jsem si myslel, že se z toho observatoři vypařím, protože na mě letí něco, co musím vám říct, že jsem z toho měl malý infarkt. To byl tak fantastický zážitek, který se nedá s ničím srovnat. A jak jeden Ale neměl jste ten fotoaparát, abyste to zachytil. Ono by to bylo přesvícený. To bylo tak jasný, že to bylo naprosto neuvěřitelný, protože já byl jediný očitý svědek přitom na observatoři, kde je hromada astronomů. Jenomže dneska astronom kouká do monitoru, že jo, nekouká na oblohu. Takže já byl jediný venku a já to jediný viděl, takže jsem očitý svědek. Tím pádem se ten snímek toho měsíce s tím svědectvím dostal na stránky SETI, to je pod NASA, a SETI hledají mimozemské civilizace, že jo, to organizace. Takže vlastně další snímek se dostal takhle náhodou, to, ale ten zážitek byl naprosto fantastický. A musím říct, že mi to závidí celá astronomická planeta, protože tohle se nedá naplánovat. Když chcete je vidět zatmění slunce, tak tam dojedete a máte kliku na počasí a vidíte to. Ale toto je být ve správný čas na správném místě. To se povede jednou za život, možná ani to ne. Já přejdu ještě na trošku jiné téma, protože redaktorka Dagmar Garciová v tom článku v časopise 21. století taky zmiňovala vesmírný výzkum. Vy máte zájem, seznamujete se s tím, jak vlastně probíhá ten výzkum, co všechno víme teďka o nových planetách? Já vám to řeknu z druhé strany. Já se profesně podílím na robotizaci observatoří, které vlastně dělají ten výzkum. Takže vlastně já s kolegama, teda samozřejmě nejsem na to sám, vlastně připravíme to zařízení, které pak vlastně to fyzicky provádí ten výzkum. A zajímavostí na tom je, že ta astrofotografie vlastně, to je základ jaksi i vědeckého bádání. I když teda ta moje je ta krásná, tu, co si pověsíte na zeď, ta jejich, to je, já tomu říkám, tečky na grafu, protože se měří jasnosti. A já bych to posluchačům přiblížil tak, že to je, představte si, že zeměkoule je placatá, představte si, není placatá, je kulatá. A v New Yorku svítí žárovka a vy ji pozorujete z Prahy dalekohledem. A přes tu žárovku přelítne moucha. Tak na takovouhle vzdálenost měříte ohasnutí jasu té žárovky. Takhle se hledají exoplanety. To je jako velmi lidově popsaný způsob vědeckého bádání a vědeckého hledání. Takže ty kamery jsou tak citlivé, že dokáží měřit jas těch hvězd a když ta planeta před ně přechází, tak oni měří pokles toho jasu a dokonce se dá i spočítat,
jak ta planeta je velká, jak je daleko a kde si cosi. To nebudu. No ale nedá se zjistit, zda na té planetce, která tam proletí, třeba zrovna není nějaký život. No, život úplně ne, ale zařízením, který se jmenuje spektrograf, který rozebere to světlo na jednotlivé spektrální čáry, to je jako duha, letní duha pod mikroskopem, tak tam najdete třeba stopy vody, kyslíku a podobných věcí. Takže z toho můžete udělat, vlastně když víte, znáte teplotu, oběžné dráhy, vzdálenosti, obsah prvků, tak z toho můžete predikovat, že na této planetě by mohli být život. Mimochodem, jeden z mých snímků, z mých nejslavnějších snímků, který obletěl svět, se stal součástí vědeckého snímku, který se jmenovali Mlečná dráha a biliony světů. Takže asi opravdu biliony světů budou. Ještě se zeptám, kdyby vám někdo nabídnul možnost letět do vesmíru, letěl byste? Hned. Okamžitě. Jedna dvacítka. Století. Poslední části našeho dnešního vysílání se zaměříme mimo planetu Zemi do vesmíru a zeptám se svých hostů, je jim Zdeněk Bardon, astronom a astrofotograf a také redaktorka Dagmar Garciová z časopisu 21. století. Zeptám se, myslíte, že nastane situace, že budeme žít třeba na Marsu nebo na Měsíci, tak zeptám se třeba nejdřív paní redaktorky. Asi to možné je, ale bude to trvat ještě mnoho, mnoho let. A je to fascinující myšlenka, ale já bych asi nebyla tak odvážná, abych se takhle na cizí planetu vypravila. Takže když se zeptám, kdyby vám náhodou někdo nabídl cestu do vesmíru, přijala byste ji? Nepřijala. A já jsem slíbila anketu, tak pojďme si pustit anketu mezi redaktory, jak by se oni postavili k otázce nabídky cesty do vesmíru. Co se týče cesty do vesmíru, já bych měla strach, že to fyzicky nezvládnu, protože hodně jsem četla o tom, jak se připravují kosmonauti. Já bych na to neměla. Ani ten zájem o vesmír mě nelákají tak moc, že bych zvládla ten strach z toho fyzického přetížení během cestování. Já myslím, že sice rád objevují jaksi daleké a nové kraje, ale vesmír tak daleko nepřemýšlím a do vesmíru bych se úplně podívat asi nemusel a nechtěl. Záleželo by na tom, na jak dlouho. Už jsem moc pohodlná, takže ten zážitek by možná nepřebyl tu moji pohodlnost. Já ráda cestuju obecně, ale tak asi podívat se nahoru a sjet dolů, tak to by asi jo, ale někam na dlouho to asi ne. Jenom na koukačku, na oběžnou dráhu kouknout se na planetu zvenku, ale tak to je tak celý. Moc rád bych se do toho vesmíru podíval, protože takový zážitek se nikdy neopakuje a určitě by to bylo hodně zajímavé vidět naší zeměkouli z jiného pohledu, než na jaký jsme zvyklí. Pane Zdeňku Bardone, vy jste říkal v předchozím vstupu, že byste se určitě do vesmíru vydal. Co by vás tam nejvíc zajímalo? Vyfotit si zeměkouli z Měsíce. To je nejfamoznější fotka posledního století, teda už teda předcházejícího nebo minulého, ale to je naprosto nejfamoznější astronomická fotografie. To nic lepšího, to netrumfne. Takže kdyby to šlo, tak na Měsíci, jo, na Mars ne, protože let na Mars by všechny kosmické záření, všechny povraždí. To není úplně tak jednoduchá věc letět takhle dlouho a zatím neexistuje technologie, která by dokázala ty lidi ochránit před kosmickým zářením, to je velmi nebezpečná záležitost. A co mezinárodní kosmické stanice, vesmírné stanice? Myslíte, že v nejbližší budoucnosti bude možné je nějakým způsobem proměnit v nějaké vesmírné hotely? Předpokládám, že ano, když vidím vývoj vlastně Elona Muska, který vlastně postavil ty rakety, které se dokáží vracet zpátky. To je naprosto famózní technická záležitost, to musí oslovit každého technika.
Takže věřím tomu, že to dotáhne i do podoby, protože to je biznis. Samozřejmě nemůžu mu teda odpustit ty jeho satelity, na které rozsévají takzvaně civilizaci, ten Starlink, který to bude v mraky obrovské kvanta satelitů okolo země koule a bojím se, a nejenom já, že přijdeme o oblohu už jako definitivně, to už jako nepůjde vypnout, tato věc. To je vlastně takový ten vesmírný odpad, který my vytváříme, ale já už jsem někde četla, že existuje kanadská společnost, která se chystá to sbírat a právě kompletovat do nějakých těch nových vesmírných stanic, jestli jsem to správně. Ne, já mluvím o těch jeho satelitech, o těch desítkách tisíc satelitů, které budou šířit internet a jsou na nízkých oběžných drahách. Aha. To o tom se teď nedávno mluvilo, že lidi vidějí takový jako vláček, když jede po obloze. A to jsou ty, jak se postupně rozmisťují po oběžné dráze, tak to vypadá, jako když tam jede prostě těch bodů víc. Takže o těch satelitech já mluvím. Ale těch tam je zatím žalostně málo, ale bude jich tam obrovské kvantum. A už dneska i nejprestižnější astronomická instituce ESO už to začíná nějak řešit, protože to je dost možný, že to zlikviduje nebo značně omezí vědecký výzkum. A to začíná být velký problém. Tak vidíte, další téma, které můžeme probírat, anebo téma, na které se může zaměřit tady paní redaktorka a najít k tomu informace, to si necháme do dalšího vysílání. Takže já bych v tomto okamžiku už uzavřela téma astronomie a výzkumu vesmíru, protože to téma je tak široké, že bychom se mohli dostat možná až moc daleko, ale mě v tomto okamžiku zajímá, co bude v dalším časopise, a to už bude květnové, paní redaktorko, co nás čeká v tom časopise a jaké nám prozradíte, že bude téma měsíce? Tak květnové číslo bude vycházet 16. dubna a hlavního tématu se ujme kolega Jan Martinec a bude se věnovat aktuálnímu problému, tedy pandemii koronaviru. Dále bych taky upozornila na další články, které jsou stejně tak zajímavé, například nejčastější mýty o evoluci, co nevíte o velkých kočkách, anebo třeba rozhovor s profesorem Martinem Pumerou. Takže určitě máme se na co těšit. No a tím já uzavírám dnešní vysílání. Já bych velmi ráda poděkovala našim hostům. Ve studiu se mnou byla Dagmar Garciová z časopisu 21. století a také astronom a astrofotograf Zdeněk Bardon. Já vám moc děkuji a přeji vám hezký zbytek večera. Také děkujeme, na shledanou. Já děkuji za trpělivost a za pozornost a hlavně přeju pevné zdraví a jasné nebe. No a já děkuji všem posluchačům, kdo jste poslouchali náš pořad. Zopakuji, vysíláme každý čtvrtek, každou sobotu, vždy od 21 hodin. Díky všem, kdo se podíleli na dnešním vysílání. Přeji vám hezký večer a moc se s vámi těším dalšího dílu. Od mikrofonu se s vámi loučí Ilona Včalová. Dvacáté první století.